A my se budeme věnovat teď něčemu úplně jinému a vrhneme se na ceny bytů, protože možná někteří z vás uvažují o tom, že by si koupili byt, ale jestli je teď vhodná doba. No já bych řekla, že Tomáš ani ne. Tomáš Kučera s námi, dobrý den. Dobré ráno. Dobré ráno. Jsme chtěli pozdravit, protože jsme byli u druhého hosta. Tak jo, pojďme se podívat na tuhle dobu, protože ceny bytů rapidně vyrostly. Alespoň v Praze, teda můžu říct, že my, když jsme se s přítelem koukali na nějaké byty, tak jsme byli zaskočeni, jak ta cena vyrostla nahoru. A asi nejenom v Praze. 17% to je počet prodaných bytů, ale ta cena vzrostla o 19%, aspoň tady v Praze během roku. A to já vás ještě budu jednou věcí drobně šokovat. V Praze to není tak hrozné, jako třeba v jiných městech po republice. Protože ten důvod je ten, že když byla ta krize, jestli vzpomínáte, 10 let zpátky už je to, tak se propadly ceny nemovitostí. Ano. A v Praze se samozřejmě, protože je to metropole, propadly méně než třeba v některých jiných lokalitách po republice. Takže potom ten nárůst, co registrujeme za poslední léta, byl třeba v těch jiných městech třeba až o 50, 70, 80 i 100%. Tak, jestli je velký. Tak to mi ta matika nějak nehraje. Pokud se zdražuje, tak a přitom se neprodává, neměl by se spíš zlevňovat, aby se prodávalo? Jo, tak to je na tuhle dobu příliš komplikovaná otázka. Proč se zdražuje, ale v překladu? No, zdražuje se, protože je veliká poptávka a bytu je nedostatek. Pokud se vrátíme k té Praze, tak vlastně tady by se ideálně mělo dokončovat o tisíce bytů ročně víc, než jaká je poptávka. Jenže moc se nestaví. Moc se nestaví, protože stavební povolení u nás trvá dlouhou dobu, na to si stěžuje kdekdo, od stavby rodinného domu až po developery, takže kdyby se tohle zrychlilo, tak by samozřejmě těch bytů na trhu bylo víc a ta poptávka by se víc uspokojila. Já jako nepražák mám pocit, že Praha je celá rozkopaná nejenom na silnicích, ale i ty domy, že se podle mě staví, ale asi je to taková ta cena, na kterou každý nemá a ten průměrný byt, co jsem koukal, je 1,1 v Praze, tak jaká je ta průměrná cena, kterou by ty lidi chtěli a ta realita jinde? Průměrná cena, kterou by lidi chtěli, něco takového neexistuje. No, myslím, to bychom chtěli samozřejmě nejméně. Přesně, přesně. Takhle nejběžnější, vím, kam míříte, nejběžnější byt, který je poptávaný, je kolem 55 metrů čtvereční, což bývá takovýto 2KK, 2 plus 1, to je nejpoptávanější. Ale je to opravdu tak, že i tím, že byly v posledních letech takzvaně levné peníze, dobře výhodné hypotéky, tak hodně lidí zase chtělo kupovat, protože ani není už žádná krize, je takzvaně dobrá nálada, čili odborně řečeno blbá nálada už zmizela. U nás ve snídaně je vždycky dobrá nálada. A tím pádem lidi chtějí kupovat a Češi jsou poměrně zvláštní, protože v porovnání se zbytkem Evropy my chceme vlastnit. U nás ani nefrčí ty nájemní byty tolik jako ve zbytku Evropy. Takže chceme vlastnit, chceme kupovat, no a teď se nestíhá stavět a těch starších bytů taky tolik není v nabídce, no to znamená, lidi chtějí hodně kupovat, ano, no není vlastně co a to šponuje cenu nahoru. No, vy jste ještě říkal jednu věc, že ty ceny bytů vzrostly v jiných městech, tak pojďme říct, o jaká města jde. Je, tak to bychom zase museli vyzobávat, ale třeba já mimo pražský. Já jsem z Neratovic a tam třeba před 10 lety stál byt 3 plus 1 1 milion korun a dneska stojí 2 miliony korun. Takže to je takovýhle obrovský nárůst, protože třeba střední Čechy obecně jsou velmi poptávané, protože ve středních Čechách se obecně i nejvíc staví historicky víc než v Praze. A v Praze je zase práce, takže ta dojezdová vzdálenost do Prahy, ta není dlouhá. A to potom zase šponuje ty ceny směrem nahoru. Česká národní banka teď trošku zvedla zase úroky pro banky a banky pak asi budou zvedat zákony. Zpřísnilo se, ano, ano. A zpřísnilo se to. Jak se to odrazí v těch cenách? Měli by lidé nakupovat teď nebo počkat? Bude se zdražovat? Vy jste se usmál až tam, na to druhé. Ono už se tam trošku teďka zdražilo, nějaký ten malinký tak, podík. Hypotéky se zpřísnily. Někdo, kdo dostal hypotéku třeba před rokem, takzvaně s odřenýma ušima, ví dneska už nedostal. Zpřísnilo se právě proto, aby si lidé nepůjčovali na bydlení a potom se třeba nedostali do problému se splácením, protože to je pro banku samozřejmě problém. V Americe tohle odstartovalo celou ekonomickou krizi, takže ono je docela dobře, že banka zpřísňuje, ona to není taková legrace. Potom se to může projevit v ekonomice všude. Nicméně jsem zapomněl tu otázku. No, o kolik se to zdraží, nebo zdražilo a jestli nakupovat teď? Jestli nakupovat teď. No, teď jsou ceny hodně vysoko. Pokud člověk by chtěl trošku zaspekulovat si a má třeba i peníze na hotovosti, počkal bych zase na nějakou tu krizi, protože krize se pohybují takhle. Je
Není, je, není, a teď je otázka vždycky, kdy bude. Ne, ale, že, ne, ale měla by přijít. No určitě zase se to nějak jakoby ale propadne dolů. Ale hypotéky trošičku zdraží teda. No, pochopitelně, úroku, ale myslím tedy. Jednoduše ten pohled na věc je opravdu velmi přímý. Jestli potřebuju bydlet, tak kupuju a kupuju s nějakou rezervou, nekupuju takzvaně na dřeň, jak se říká, ale nechám si trošku polštář, kdyby se náhodou něco stalo, přišel jsem o práci, abych na tu hypotéku měl a tak dál. A to je asi ten hlavní pohled na to, jakým způsobem, v jakém čase kupovat nebo nekupovat. Jenom možná lidé si řeknou, když by chtěli kupovat nějakou nemovitost, tak kdy ten propad může začít třeba? Alespoň kdy by se mohli těšit na něco, že si pořídí něco menší? Uchopím křišťálovou kouli. Tak nejde statisticky nějak se podívat do historie a zde usouzovat, jak by to mohlo vypadat? Krize přichází řádově po průměru, když to vezmeme historicky, po desítkách let, jenže všechno se zrychluje, celá ta doba se zrychluje, to znamená, že i ty krize budou jakoby častější, četnější. Ty výkyvy. Přesně tak, ty výkyvy budou četnější. Samozřejmě odborníci nad tím diskutují, já teď zrovna připravuju u nás v institutu článek na téma, kdy přijde krize a já ji odhaduju zhruba za nějakých 5-6 let. Takže ale si počkat. Je to takový opravdu jakoby odhad. Počkat v případě, že jako na to nespěchám, můžou se ty ceny zase jakoby posunout dolů, ale to je otázka, jestli potřebuju, prostě. Jestli potřebuji bydlet, tak jako asi bych to řešil. Ti, co pronajímají nějakou nemovitost, tak si mnou ruce, protože na tom zase vydělají. Nevětko, ty jsi někam uklidila náš voucher, běž ho najít. Já uklidím tady pravidelně, omlouvám se. Tady dokonce ty ceny dneska těch nemovitostí v Praze jsou dražší než třeba v Německu, než v Berlíně. No, v Praze úplně bez problémů se byty pohybují 100 000 korun metr čtvereční. No, tak to je hezká tečka na závěr. No, nádherná, děkujeme.